Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si na vašem iPhoneu můžete přeložit jakoukoliv internetovou stránku jednoduše do češtiny. Takže jako první věc na našem iPhoneu spustíme internetový prohlížeč Google Chrome a najdeme si webovou stránku, kterou bychom do češtiny chtěli přeložit. Pokud máte stejně jako já danou webovou stránku, kterou byste si chtěli přeložit vyhledanou, tak v dolním menu klikneme na ikonku tří teček, tímto se nám zobrazí podmenu a zde sjedeme níž k položce přeložit. Na tuto položku tedy nyní klikneme, tímto by se vám stránka měla automaticky přeložit, v mém případě tedy rovnou do češtiny. Pokud se vám do češtiny nepřeložila, tak v levém horním rohu klikneme na ikonku pro překladač, zobrazí se nám podmenu překladače a zde si vybereme jazyky z kterého a následně do kterého chceme stránku přeložit. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.